какая там будет? Зелка. Мама. Мама. И подивайся на мне. На ты мои бабочки. Tady jdeme, tady je směr prohlídky. Ne, tam. Co? Jak se ti tady líbí? No, dobrý. Co se ti tady líbí nejvíc? Skály. Jo? Jaký jsou ty skály? Velký, převelký. Jdu se podívat. Co s ním chceš udělat, kapu s tím kamenem, Kristiáne? Tak jestli chceš, tak ho odnes. Spolu. Jo, spolu. To je džída. To je džída. Je to džína, že? To je šutok. To je džída. Šutok. Tak ale vem to taky se mnou. Tak kde je modrá? Tam, tam. Tak si tam za ňou? Tak pojď, podej mě ruku.
a tady to je dobrodružný. Hej, mámo, hej, mámo! Jdeme za mámou? Thank you.